Jsme u bodu 4, rozpočtové opatření 1/2019. Já jenom konstatuji, že Rada města samozřejmě se zabývala tímto bodem, příslušné výbory projednali a konstatují, když všechno pravte, že zastupitelé za los podali protinávrh, který předpokládá samostatné hlasování o položce parkoviště Bušina a dále o otázce přesunutí části akcí navržených k realizaci do položky projekty. O zbývající části se bude hlasovat jako o celku. Tak já bych poprosil Víta, Kuníčka, místostarostu, aby nám referoval o tomto bodu. Tak my jsme se, že jo, je to tady rozpočtové opatření, které se zabývá vlastně investicemi rozpočtu na rok 2019. Je to tady dáno vlastně jako první rozpočtové opatření vždycky, tradičně. Ten materiál, jak už pan starosta říkal, byl projednaný na investiční komisi, byl projednávaný finančním výborem, byl projednávaný na pracovním zastupitelstvu, byl projednávaný na radě města, kde teda ten návrh toho rozpočtu byl nějakým způsobem projednáván, byl představen, všichni zastupitelé se k němu mohli nějakým způsobem vyjádřit. Byl teda předložen ten návrh v rámci těch materiálů, které jsme dostali. Lipčický občanský spolek tedy předložil nějaký komentář upravený, jakoby ten rozpočet, kde je teda nebo ten předpoklad, aby se teda o té jedné položce parkoviště Vybušina hlasovalo samostatně, aby se některé ty položky, které už jsou předpokládané jako investice pro letošní rok, přesunuly pouze do vytvoření projektové dokumentace a ty investice neproběhly. Je tam vlastně nějaký, jestli to chápu, protinávrh vlastně toho nějaký procesní protinávrh, jakým způsobem hlasovat o tom rozpočtu, jestli to dobře chápu, ve smyslu, že by se teda hlasovalo o jedné položce zvlášť, potom o přesunu těch všech položek zvlášť a potom o zbytku tedy ANDO. Takže mohu to brát vlastně jako protinávrh proti tomu. Já bych jenom chtěla jako důvodnit, proč navrhujeme přesun některých těch jako investičních projektů nebo záměrů do té kapitoly projekty a studie. Jsou to ty záměry, které zatím nemají dokončenou projektovou dokumentaci, nejsou projednány v rámci povolovacího procesu podle stavebního zákona. A připadá nám účelné, aby nejprve byly vyřízeny všechny doklady, které jsou potřebné, protože teprve s těmi doklady si myslím, že by se měla soutěžit zakázka. To bylo jasné, na základě čeho ten zhotovitel bude tu zakázku realizovat. A myslíme si, že pokud to bude projednáno, není nikdy problém to z té kapitoly hotových projektů do té investiční části přesunout. Víme, že se to do rozpočtu vejde a jde nám jenom o to, aby v podstatě se nastavil jakýsi proces i do budoucna. Že pokud nemáme hotovou projektovou dokumentaci, tak ano, je dobrý, že se zaavizuje, že v tomto roce bychom rádi toto zrealizovali. Ale musíme dodržet všechny ty postupy, které mají být. Takže máme hotovou dokumentaci, pokud to podléhá nějakému povolovacímu procesu, vyřídíme to, dáme to na vědomí a potom, když máme tu dokumentaci, ještě jsem chtěla říct, by bylo fajn, kdyby v elektronické podobě byla rozeslána zastupitelů, abychom se na ně nemuseli ukazovat, abychom měli k dispozici, koukli se, co nás čeká, v jakém je to rozsahu a můžeme pokračovat. Potom se odladí veškeré nějaké drobnosti, kdy prostě se ptáme na něco, odpovídá se nám ústně, nebo je tady dokumentace, kterou si tady kolujeme na stole. Takže si myslím, pokud se dohodneme na tom mechanismu, tak asi není problém, abychom hlasovali prostě v nějakých takových částech a nemusíme se domáhat toho, nebo hlasovat o položkách. Jasně. Takže já bych jednak ráda doplnila Petru a chtěla bych se ohradit proti tomu, že bychom tyhle ty projekty, jenom tyhle ty záměry chtěli jakoby vypustit z realizace pro letošní rok, tak tomu určitě není. Tenhle návrh náš vlastně výsledkem toho, co tady probíhalo na pracovním jednání,
výsledkem toho, že vlastně nám nebylo jasné a muselo být vždycky u každého toho bodu vysvětleno, jestli ten záměr je teprve ve fázi nějaké přípravy, anebo už se předpokládá realizace. A to, že nejprve bude vypracovaná nějaká studie, se kterou budou následně zastupitelé seznámeni, je naprosto standardní a logický postup. A akorát jde vlastně o učesání toho vašeho návrhu a přesunutí těch záměrů do položky projektová příprava. Takže určitě to neznamená, že jsme proti, že navrhujeme nerealizovat ty záměry, které ještě nejsou projektově nebo ani ve fázi té studie připraveny. A teď jsem chtěla ještě něco doplnit a už si zapomněla, co akce dostat. Když tak se přihlásím. Tak já bych jenom bych doplnila, avizuju, že pokud se dohodneme na tom, že budeme hlasovat tak, jak zmínil pan místostarosta, tak já se u položky parkoviště si dovolím hlasovat proti a mám proto několik důvodů. Už jsem tady říkala na předvolbami na tom posledním zastupitelstvu před konáním voleb, mám velké výhrady proti tomu, jak je ta lokalita řešená, protože se navrhuje nové parkoviště na ploše, kde zatím je zelená tráva, nebo tam takhle neuhledne. Takže bez váže se navrhuje parkoviště, nicméně se nedělá komplet a není navrženo včetně té propojovací komunikace panelové, která tam teďka momentálně je mezi ulicí Libušinou a tím prostorem utratí. A jsem přesvědčená o tom, že pokud děláme investici za 1 600 000, že bychom to měli udělat pořádně, včetně té komunikace. Na pracovním zastupitelstvu pan Čermák argumentoval tím, že se vyjde celé jako vlastník sousedního pozemku a v podstatě právnická osoba využívající tu přístupovou komunikaci v případě, že se na trati něco přihodí a musí tam projet s těžkou technikou, tak do mého neobstojí, protože se stejnou technikou musí projet i v našich místních komunikacích, které po té, co v loňském roce tam ten těžký řád projel evidentně, tak si nemyslím, že by je zničil ulice Libušinou. Takže pokud uděláme, nebo pokud bychom udělali tu komunikaci místo té panelky v kvalitě, jak to udělaná ulice Libušina, tak budeme mít do budoucna na spoustu let dopředu hotovo. Pracuje tady na úřadě je ten, že naše investice jsou každoročně ve výši 15-20 milionů. To už je dostatečně na naše město veliká částka, aby se pracovalo podle nějakého systému. A ten systém mám na mysli konkrétně, že se samozřejmě oslovují naše organizace, školy, školky a všechny možné další. Jsou tady návrhy občanů, jsou tady návrhy zastupitelů. A tak se vytvoří jakási databáze nápadů, které nakonec se zpracují, oklasifikují se rozpočtem, dokumentací případně a dál. A končí ve pověřeném orgánu, to je investiční komise. Jo, investiční komise je komise odborná, která se na to zamyslí a přijme nebo nepřijme k tomu nějaké doporučení. Ona nemůže nic rozhodnout, ona přijme doporučení. Doporučí nebo nedoporučí. Právě proto tyto komise probíhají, všechny politické strany tam mají své zástupce, které tam chodí. Myslím si, že tam z vás zrovna nikdo nedošel. Kdo tam byl? Nebo někdo tam byl? Paní Rekka Lacinová tam byla. Tak, já jsem si to zpět Lacinová tam byla, a pak tam nikdo nebyl za ODS, myslím. Takže my jsme to doporučili, komise doporučila radě města a byla to nějaká práce. Je to standardní proces. A protože ty investice mají taky stránku finanční, tak nezbytný docestovali do finančního výboru, kde se prodiskutovala nějaká věc, byly tam názory různé, všecko beru, byly rozumné, takže to je další práce. Pak to docestuje, tato záležitost ten balík do rady města, kde radní přijmou k tomu usnesení, které doporučí zastupitelstvo města investice za 20 milionů. A já nemůžu dostat dva dny před konáním zastupitelstva papír, který je z 8 bodů zažlucený, protože to už proběhlo. A neříkám, že to není dobře nebo špatně, ale říkám, že z hlediska organizace naší práce to není možné. A teď řeknu konkrétní výhrady k tomu, co je tady zažlucené.
ty věci, které jsou sporné, a já se budu teda ptát šéfa investiční komise, parkoviště Libušina. Máme k tomu nějakou dokumentaci? Dokumentaci máme a stále čekáme od srpna loňského roku na stavební povolení. A kdo nám ho má vydat? Má nám ho vydat stavební část odboru dopravy v gesci paní kolegyně Paneškové. Tak. Ale teda, pardon, no. To zní jako fakt jako divně, jo, ale... A je to pravda? No jo, jo, to já jako nerozporuju, nicméně, abych vám vysvětlila, jaká je situace. Já jako zastupitel Lipčic, abych nebyla ve střetu zájmu, tak mám zakázáno, mám na to papír od tajemníka městského úřadu Černošice, že nesmím zasahovat žádných procesů, které se týkají území Lipčic. Já to respektuju. Že pokud mý podřízení se věnují činnosti, která zasahuje do rozhodovacího procesu Lipčic, to je úplně mimo. Já maximálně vidím, že to něco takového přišlo, ale víc mě to nezajímá. Nesmí mě to. Ale to jsem nepojď. Tak já pokročím. Já tak jenom to na vysvětlení, aby pan Černák, tak jenom to byla seznámka. Tento bod jsme navrhovali, my tady zastupitelé za LOS, vyčlenit z toho celého balíčku, ne proto, že není projektově připraven, ale proto, dobře, ne proto, že není projektově připraven, ale proto, že tím máme zásadní problém. Ano, takže to není, ne, ten tím důvodem nebylo to, že je potřeba dodělat projektovou dokumentaci nebo studii. Potom ještě někdo ten dotaz byl zavádějící. Z odborníků mi tady potom vysvětlí, jak je to s dobudováním, obudováním té komunikace místo panelky. Další bod tady toho materiálu, který má zažil cenu, že je prostě vyloučení teda, nebo přesunutí. Já se omlouvám za to slovo. Přesunutí projekty a studie, je, protože není projekčně připraven. Je. Momentík, já si to najdu. Tady. Přípojka, vemu jenom je toho víc, domů 411 kolony. Ne, přípojka. To je hlavní kanalizační řád. Zpět, hlavní kanalizační řád. To je opravdu. Domů kolony je přesun do projektu studií. Čili ptám se. Nicméně, projektová dokumentace přijde zítra. Zítra. A my to děláme tak. Já vím, že to je třeba možná divný, ale my než to sem dáme, tak necháme zpracovat veškerou dokumentaci, ale teď samozřejmě my nepracujou. Tak chtěli jsme to mít předtím, ale daj nám to zítra. Dneska je zastupitelstvo. To přece nemůže nám zabránit v tom, když budeme mít zítra dokumentaci, aby jsme neudělali něco, co je, a teď zase, Jaroslave, co je tam za problém? Je tam problém vážný hrozící havárie? No, ty havárie jsou tam každou chvíli, ne, že to hrozí, to co tam je. Poučíme se s panem Frankem, děkujeme. Dobře, čili dokumentace je zítra. Ale tím pádem, jestli zítra se to přijde dokumentace, tak nemohla to ještě hledný povolení. Ale dneska. A další zastupitelstvo bude třeba možná koncem. Nevíme, je tam nějaký hledný. A my v tuhle chvíli, my jsme strašně neradí, jste nechali 30% investičních akcí vyházet, aby jsme prostě mohli něco dělat. Nemůžete stejně říct, až máte tu projektovou dokumentaci. A vysvětlovali jsme, že se to přesouvá do jiné kapitoly, jo. Jenom dočasně. To, jak je ten rozpočet sestaven, dokládá, že město na tu realizaci peníze má dané stranou. No. A přesuneme to jenom prostě dočasně do té fáze projekční, získáte stavební povolení a potom na další nastupitost máme teďka naplánované pomalu po dvou měsících, takže nevidím problém, proč bychom potom nemohli zase z těch projektů přesunout do té realizační fáze. Protože v okamžiku, kdy zítra přijde tahle ta záležitost, začne organizovat. Ale pane, tak přijde v pátek. Já odmítám rozhodovat na základě jenom sdělení s prominutím Perhuba. Je to milionový rozhodnutí, to, co navrhuje Petra, není pozastavení, vyloučení nebo zničení té záležitosti, to je naopak, naopak zesystemizování toho procesu. Vy se bráníte tomu, aby ten proces byl systematický. A nemá smysl říkat, že to zítra přijde. To není pravda. Jsme tu dneska. Systém je systémový v tom, že probíhá jednání investiční komise a to, co jsem řekl předtím. To, co vy do toho zaznášíte, je nesystém. To je nesystém. Pane Urbáne. Pane Urbáne. Řekl, že souhlasím s připomínkou.
podmínkami LOSu, co se týče informovanosti o projektech, o vypracování projektů, takže to je všechno na prosím pořádku. A nemůžu souhlasit prostě s přesunováním investičních akcí z té fáze, nebo v tom tvaru, jak to máme dosud do projektu, protože my si nedáme za úkol dělat projekty na ty akce. My si dáváme za úkol splnit ty dotace do konce roku. A to je zásadní, tohle z toho. Čili ten finanční plán není jenom, nejsou jenom plá čísla. To je jak bych řekl, základní prvek plánu práce tady toho úřadu. A nemůžeme říct tak, že uděláme projekt, možná nemůžeme tohle z toho. Naším cílem je udělat 1, 2, 3, 4, 5, 6 akcí do konce roku. To, že je tedy úřady fungují pomalu, to je druhá věc. A my musíme dělat všechno pro to, aby jsme ty připravili a v letošním roce udělali. A můžu vám říct, my jsme tady všichni čtvrté volební období a tento plán byl vždycky finanční plán, tímto způsobem zpracován a nikdy jsme neviděli prostě nějakou prostě závadu nebo prostě chybu. Děkuju. Doporučil bych tam do usnesení zadat, aby prostě byli před výběrovým řízením a se zahájením samotné akce, aby byli všichni zastupitelé obeslání o toho dokumentace. Jasně, teď se hlásil, myslím, na vysokou technickou. Ale co se týče toho 1 600 000, samozřejmě bude následovat nové výběrové řízení. Ne, to ale není pravda, ale ne. Ty si neobeslal, jak se to systém, kolik vy jste v komisi rozhodnout? Může být, se o tom dohodneme. To je přece, víte, čemu se vystavujeme? Vystavujeme se postihu správnímu ze strany toho, co to vypadá. Protože to proběhlo standardně, dobře, podle zákona. Mám takový smutný oči, že se musím usmívat, ale no ne. Takže to proběhlo podle zákona. A teď ten, kdo to vyhrál, se prostě bude bránit. Vůbec není na pořadu, ne? Technická. Vy tedy chcete, moje technická otázka, vy tedy chcete tyto věci dělat bez projektu? Ne. Tak čemu se bráníte? No protože když to... Protože my nechceme dělat, my vydáváme do plánu, že budeme dělat projekty. My chceme dělat kanalizace, my chceme dělat chodník, my chceme dělat to. Ale nám nejde, my říkáme, a vy chcete plánovat projekty. Udělejme to, ale udělejme to. A ta technická poznámka, já bych prosil, aby se tady nedeklarovalo, jak dlouho tady kdo sedí, protože já bych mohl argumentovat úplně stejně opačně, že tím, že tady sedíte čtyři období, tak jste už do jisté míry zaslepení. A my, kteří jsme tady první období, tak bychom mohli mít na to trošku ostřejší pohled. Já děkuji za komentář, pan Soufa se hlásí. Já bych chtěl jen komentovat slovo pana starosty, že 2 dny před zasedáním jsme vám dali nějaký dokument, kde jsme ty věci avizovali dostatečně dlouho dopředu. V momentě, kdy jsme se ty věci dozvěděli, tak jsme se k ním vyjadřovali. Bys mohla bys pracovní jednání a ale duše na toto tady programová celý pracovní zasedání, takže to není nějak, že jsme to předložili 2 dny předem. Váš zástupce vás neinformoval, že byl na tomto jednání, že to bylo projednané a že dokumentace je v této fázi. Proto jste to nebyli zvolili. Našemu zástupci ve finanční komisi, já bych upřímně tady chtěla říct, že veškeré pracovní komise, které tady pracují ve městě, se svolávají s tím, nebo mají schůze takové, že mají být zastupitelé informovaní, že ta schůze proběhne. Já osobně jsem u pana Peníška poptávala situaci, proč teda se doslýcháme, že komise začínaly pracovat, začínaly postupně schůzky a my jako zastupitelé o tom nevíme. Bylo mi odpovězeno, že komise zatím pracovat nezačaly, že to byly schůzky seznamovací, protože tam je spousta nových lidí, takže se seznámili a že až bude začnou pracovat, že budeme dostatečně přestivu informování, aby jsme jako zastupitelé mohli i se svým hlasem poradním a pouze pozorovacím se těch komisí účastnit. To znamená, nevyčítejte nám tady, že náš zástupce, paní Lacinová, která se finanční komise účastnila, nám dostatečně nevysvětlila, o co se tam jednalo, protože z druhé strany zase slyším, že to nebylo pracovní jednání pořádné. Ne, takhle, dobře. To musím říct, že to bylo jenom komisí, který jsem svolával. My pracujeme řadu let v investicích ve finančním výboru a v tomhle kontrolním
všechno funguje. Já bych za sebe už neměl žádnou připomínku, můžu se tady dohadovat, ale je to zbytečný. Tak fajn, já bych teda měla jistý. No, já bych ráda se jenom posunula dál od té přípěky. Máme tam ještě řadu dalších těch záměrů. Jako jsou například teda přístavní molo, stojany na kola, máme tady náměstí, ten park na náměstí Svobody. Máme tady ještě, co si teda pamatuju, nějakou tu image města. A to jsou věci, které my teď tady odsouhlasíme k ním částku. Nemáme k ním ale absolutně vůbec nic. A je už dost dobře možné, že my zastupitelé se k ním už za celý, nebo za tu celou dobu nebudou realizovány, už nebudeme mít možnost nijak vyjádřit. My tady dopředu vám odsouhlasíme to, že souhlasíme s tím, jak bude realizovaná podoba přístavního mola, jak budou vypadat stojany na kola u nádraží, pokud se rozhodnete, aby byly v částce do nějakého limitu, o kterém rozhoduje rada města. A já odmítám o tomto rozhodnout dneska, aniž bych viděla jediný jakýkoliv návrh, jednoduchou studii, jakoukoliv konkrétnější představu. Tak tohle to je ten důvod. Nerušit tyhle ty akce, jenom je přesunout do té položky studie a projekty, které máme 2 miliony, nebo možná ještě mnohem víc. Klidně je tam vypsat to, co se přesunulo. A na příštím jednání, pokud budeme mít už něco konkrétnějšího, není nic proti tomu, aby nám to bylo představeno, my bychom to schválili, mohli jsme to Došlo tady, teď si to uvědomuji, k určitému zmatení nebo splynutí pojmů. Jsou tady některé akce, které jsou investiční, mají mít svoji dokumentaci. A jsou tady nějaké akce, které jsou investiční, ale vůbec není předpokládáno v letošním roce z jejich realizací. To si myslím, že se zrovna týká mola. A vy sama a všichni z nás jsme byli. Tak to je třeba informace, kterou ty píšiš máme. Teď jsem byl úplně nové. No to úplně nová, protože já nevím, pane tajemníku, vy se toho věcí zabýváte. Já taky nemám nic o tom mol, já jsem ani tu částku nevymyslel nějaký tyhle ty čísla. To jste to vymyslel tvorba strategického plánu, ti přísluční lidé. No, kdo to tam plánuje? Já nevím tohleto, vůbec, já jsem to taky neuvěřil. Jak tato vaše poznámka odpovídá na poznámku, kterou měla teda? Tím, že vám to schválíme, že vám dáme bianko šek, bez toho ani jsme cokoliv viděli. Jestliže to není plánovaný na příští rok a my to teď schválíme, no tak jsme ve stejné situaci. Takže já se omlouvám, já to nevím teda, pan tajemník teď řekl, že se plánuje na letošní rok. Nikdo nevíme, co tam bude, v jakým režimu se to bude provozovat, ale schválíme tady na to peníze. Jako proč jako zastupitelé nemáme dostupitelé? Proč my jakožto zastupitelé nemáme dopředu vědět, co vlastně schvalujeme? Jako to tam může být třeba ponorková základna za půlku. Jak jsem říkal, začal jsem tím, že je to zmatení pojmů. Jsou tady akce, o kterých si říkáme, že to nemá dokumentaci. A já si myslím, že jestli si přejete, budu vám ječít jedno po druhé, které mají dokumentaci, ale pan Šelfer říká, že celkem nemusí věřit tomu mému názoru, že to bude zítra nebo pozejtří. V tuhle chvíli sám tomu nevěřím. Ale jak to víte? Pokud slunce nevíde, tak se nedá říct, že vyšlo. Tak předměste nám. Ne, já mám jenom poznámku, já jsem se hlásila už asi před 4 hodinou, ale chci jenom říct a doplnit to, že se zabýváme tím a bereme na vědomí to, že ta informovanost není úplně ideální a že jsme se domluvili na tom, že prostě do budoucna počínaje příštím schvalováním podobného charakteru, prostě ty informace budou podávány podrobně, tak, aby prostě jsme si ušetřili tyhle ty diskuze a aby každý zastupitel byl informován, v jakém stavu ten daný projekt je,
co se plánuje, prostě případně i projektovou dokumentaci, pak, že ty další informace budou. Já doufám, že to tady takhle nahlas můžu říct. Je to tak, jenom abyste viděli, že se tím skutečně jako vážně někdo zabývá, že to není prostě tím, že se to tady někde jako vykřikne a pak to jako zapadne. Já bych tedy v tuhle chvíli poprosil, ale já myslím, jestli máte, já bych to dělat. Poslední jenom je to, já jsem za to strašně ráda, ale myslím si, že nic tedy nebrání tomu, aby jsme si dneska odsouhlasili, že ty projekty dál poběží, že se zpracuje studie, která bude předána investiční komisi, finanční komisi, ráda to schválí ty studie a nám to bude předloženo zastupitelům a schválíme se na to nějaký investiční plán. Nebo rozpočtovou úpravu. Rozpočtových úprav během roku děláme pravidelně tak 5. Nevidím jediný jako důvod tomu, aby se ty akce prostě zpracovaly postupně a tak, jak se má. Přes ty investiční komise a finanční výbory. Vzhledem k tomu musím na to trvat, že jednání proběhly, ale je tady na stole jeden protinávrh a jeden návrh. Tak bych nechal hlasovat o protinávrhu, pokud si tak budete psát a pokud ho formulujete, nechám hlasovat o protinávrhu. Ten protinávrh by musel nejprve znít o tom, že budeme teda hlasovat o těch částech, jak je bylo navrženo. Teda máte ten materiál, zkuste paní kolegyně ho naformulovat. Ale potom by se muselo hlasovat o těch jednotlivých částech. Takže předneste to, já potom přednesu návrh. Je to přesně budu pro našeho případu. Já bych teda předpokládal, že ten protinávrh je, že chcete hlasovat o Děbušina zvlášť, přesun do projektu zvlášť a zbytek Andro zvlášť. Tak, takže... Než bych chtěl hlasovat, já potřebuju, aby zaznělo z vašich úst, teď nevím, kdo to před... Zapsaný to pro mě není proti nám. Já chci, aby to tady zaznělo, aby to přednes předkladatel. A on není... Autor toho proti návrhu. Procesní proti návrhu. Dobře tedy. Vzhledem k základní informace pana starosty, že v rozpočtu na letošní rok máme investice, které v letošním roce nebudeme realizovat. Takže se nám můžete sdělit, u kterých investicích víte, že je nebudeme letos realizovat, ačkoliv jsou vyschvalované rozpočtu. Tak jak tady zaznělo hodně toho, a jsou tam ještě nějaké další? Všechny, co jsou zaznělo, v rozpočtu tak budou taky předpokazy, budou realizovány v letošním roce. Na tento rok, tak je to prostě dobře. Takže slyšeli jste protinávrh. Budeme hlasovat o protinávrhu. Ale tak bylo mi řečeno, že by přednesl. Proto chci, aby obkladatelská strana ho přednesla, aby ho neříkal peníže. Tak asi by to mělo znít něco tento ruku. Zastupitelstvo města souhlasí s hlasováním po částech, které budou znít samostatně o položce parkoviště Libušina, položka 2212, o přesunu projektu z položky 2212, 2321 do položky projekty a studie 3636 a v třetí fázi samostatně o zbytku rozpočtu. Dobře. Rozumím. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? 1. Zapište jméno. No. Přišlu vám návrh. Usnesení 43/2019. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření 1/2019 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 80 294 200 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 80 294 200 Kč českých, včetně zapojení zůstatku roku 2018. Kdo je pro přijetí usnesení?
Kdo je proti, zdrželi se? Nikdo. Počkejte, já jsem proti. Omlouvám se za rychlost mého zkratu. Prosím vás, proti. Kdo je proti? Ne, jste pro. Počkejte, jo. 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1, 6, 1